Naši fandové už vědí, že tahle písnička pojednává vtipnou formou o problémech našeho publika Marka Valenty v hromadné dopravě v Praze. Jsme se rozhodli za podpory magistrátu splodit takový osvětový klip. Tu písničku napsal právě Ksenon X a myslím, že znázornou ukázkou tady našeho bubeníka Marka Valenty rychle pochopíte, o co jde. Naši autobusáci už jsou připraveni, náš testující Marek Valenta už je taky připraven, takže můžeme to spustit. Řekněte autobusu! Život má spát, připadá si, jako bych měl aspoň metr 60 a všechno je tak, jak má být. Tohle to je nějaký fake, to je kolo, asi neslyšel autobusu. Jo, to je kdo má kolo, tak musí jít s kolem, tak s pánem barem po autobusu. Jsem si to kolem, tohle autobusu, mám svý pravda a svůj pravda. Chci řídit se ouha, ouha, nesmíš, máš to tady tvojí černý hraní, ale chtěl bych pořád celý kolo, prostě si víš, že když s tím tohle i hned nezmizíš, tak mě cítím. Bez mojí pravdě žádnou zvolení, mám malý boty, ale práva mám úplně stejně velký jako ty, tak na to taky myslet začni, co máš černý na bílý, není až tak černý. Jsem s kolem, má auto, jen tam bude, já jsem s kolem, jak to udáš jednou každý.
pozdrav pro velký úspěch. Se k nám na konci programu ještě vrátí. Možná se těšit.